Dobrý den, vítám vás u dnešního pořadu vzdělávacího seriálu, a to na téma soudní proces. Soudní proces je státem organizovaný a státem garantovaný proces, který vede k nějakému závaznému rozhodnutí. To rozhodnutí, což je výsledkem toho řízení, je závazné jak pro účastníky sami, tak i pro vnější okolí v jistých případech. Soudní řízení se v českém právním systému dělí na civilní soudní řízení a trestní soudní řízení. V dalších případech pak ještě na správní soudní řízení, ale tomu se v dnešním seriálu nebudeme tolik věnovat. Hlavní právní úpravou soudního řízení je v civilních věcech občanský soudní řád, což je procesní právní předpis, a zákon o některých soudních řízeních. Dále v trestních věcech, v procesních, je to trestní řád, který vychází z hmotného práva, a to trestního zákoníku. Dále zde máme například zákon o trestní odpovědnosti právnických osob nebo zákon ve věcech mládeže, který upravuje jejich trestání a specifický postup mezi trestáním mládeží. Je tedy důležité vědět, že ten soudní proces je ústavou zaručený a státem garantovaný proces. Neplatí zde zásada, že všichni ví všechno a všichni všechno znají. Pokud se někdo cítí v právu a toho práva nelze dosáhnout vlastní cestou, je nutné postupovat skrze soudní řízení, aby soud rozhodl o našem nároku, nebo v případě trestního řízení, aby soud rozhodl, jestli zde je někdo vinný, jestli je někdo poškozený či nikoliv. Soud postupuje nestranně, soud postupuje na základě zásady rovnosti stran účastníků. Soud musí zhodnotit všechny předložené důkazy, nebo si soud sám právě v návaznosti na to konkrétní řízení důkazy sám navrhuje. Soudce musí být nezávislý a v českém právním systému je ta nezávislost právě garantovaná státem. Účastníky soudního řízení jsou vždy žalobce a žalovaný, a to v civilním řízení. V trestním řízení je to obžaloba, což je státní část, a obviněný, tedy pouze v tom trestním řízení. Obviněný je osoba, která není ještě u soudu jako strana. U soudu se obviněnému říká obžalovaný. Pokud soud rozhodne v neprospěch obžalovaného, tato strana se již mění na odsouzeného. Státní zástupce zastupuje veřejnou obžalobu ve věci trestní. Je to tedy jakoby žalobce v trestní věci a stojí na straně státu a obvinuje formou obžalobou právě toho již obžalovaného. Mohou být také zástupci stran jako advokáti, a to jsou účastníci, kteří hájí zájmy svých klientů. V trestní věci je v jistých konkrétních případech povinné zastoupení advokátem, říká se tomu takzvaně nutná obhajoba. Znamená to tedy, že ne v každém případě je ale obhajoba nutná. Zákon zná speciální podmínky, kdy strana obžalovaná a již v tom řízení i mimo soud, to znamená ve fázi obvinění, musí mít advokáta, tedy nutná obhajoba. Dalšími účastníky jsou svědci, znalci a tlumočníci, kteří přispívají k dokazování a objasnění té věci samé. Soudní řízení ovládají takzvaně zásady soudního řízení. Zásady soudního řízení jsou principy, na kterých je celé soudní řízení postaveno. Důležitou zásadou v soudním řízení je rovnost. Znamená to, že všichni účastníci mají vůči soudu stejná práva a povinnosti. Jinými slovy, a soud v konstantní judikatuře to tak nazývá, se jedná o volnost a rovnost zbraní. Další zásadou, až na výjimky, je veřejnost. Všechna soudní řízení jsou veřejná, až na výjimky tedy, které jsou stanoveny zákonem. Za konkrétních podmínek veřejnost může být v jistých případech i vyloučena soudcem. Další zásadou je zásada ústnosti a přímosti. Soud tedy rozhoduje na základě ústního jednání a po bezprostředním dokazování. Ústní jednání však není vždy podmínkou,
soud může rozhodnout i bez nařízení ústního jednání, nejčastěji za předpokladu, až na výjimky, kdy s tím strany sporu souhlasí. Nejzákladnější zásadou, a to v trestním řízení, je zásada presumpce neviny. Ta jednoduše znamená, že na obviněného je v trestním řízení nahlíženo jako na nevinného, a to až do chvíle, kdy je jeho vina pravomocně prokázaná soudem. Jinými slovy, není-li obžalovaný odsouzen a nestane se z něj odsouzený, tak do té doby je nevinný. Další zásadou, a nikoli poslední, ale jednou z nejdůležitějších, je poučovací povinnost soudu. Soud musí účastníky soudního řízení poučit o jejich právech a zároveň o jejich povinnostech. Soudního řízení je třeba, pokud dojde k trestnému činu, nebo pokud je mezi stranami nějaký spor, pokud si myslí, že to právo je jinak nevymahatelné, nebo právě v případě toho správního soudnictví existuje zde nějaké rozhodnutí správního orgánu, které je třeba přezkoumat soudem. Cílem potom toho rozhodování soudu je tedy závazně upravit vztah mezi těmi účastníky nebo závazně říci, jestli došlo právě ke spáchání trestného činu, jestli bude někdo odsouzen, případně jaká vznikla poškozenému škoda. Je tedy nutné zajistit skrze ten soud právní jistotu účastníků a právní jistotu i nezúčastněných osob do budoucna. Druhy soudního řízení, jak už jsem říkal na začátku, jsou v České republice 3. Civilní soudní řízení, trestní řízení a správní soudní řízení. V civilním soudním řízení rozlišujeme ještě 2 podřízení, a to sporné řízení a nesporné řízení. Sporné řízení znamená, když je mezi stranami spor, soud rozhodne, na jaké straně stojí pravda, kdo má ten právní nárok a rozhodne o tom ve svém závazném pravomocném rozsudku po například odvolacích soudech. Potom zde máme nesporné řízení a nesporné řízení můžeme si představit jako například nesporný rozvod, pokud se účastníci, tedy ještě manželé, na rozvodu dohodnou a soud nebude považovat za nutné vést spor, tedy nesporné řízení. O nesporném řízení soud opět rozhoduje rozhodnutím, které je závazné pro všechny účastníky. Ve správním řízení se to soudní řízení vede proti rozhodnutím státní správy a v tom trestním řízení rozhodují orgány činné v trestním řízení a v konečném důsledku soudy o vině či nevině obžalovaného. Průběh soudního řízení, pokud se jedná o civilní řízení, tak platí, že je zahajováno na návrh. Návrhem se v tomto smyslu rozumí žaloba. Civilní řízení je tedy zahájeno žalobou a v té žalobě musí být označeni účastníci, měl by být označen soud, ke kterému směřuje, mělo by být patrno, jaké jsou důkazy nebo jaké budou navrhovány důkazy, měly by být vylíčeni všichni účastníci, mělo by být popsáno, kdo je žalovaný a měl by být stanoven petit, to znamená návrh soudu, jak by měl soud rozhodnout, to, čeho se vlastně ta osoba, ten žalobce, domáhá. Pokud je žaloba podána soudu, tak soud vyzve k platbě soudního poplatku, pokud zde existuje poplatková povinnost, a zašle soudu žalovanému, pokud je žalovaný znám, a žalovaný má možnost se k žalobě vyjádřit, zda s žalobou souhlasí či nesouhlasí a může navrhnout své procesní námitky nebo své vyjádření, zda popírá či nepopírá ten požadovaný nárok. Soud může také vyzvat obě strany k doplnění důkazů a může se zeptat, jaké důkazy budou navrhovány a k tomu potom určí lhůtu, které se říká takzvaně koncentrační lhůta. Po této lhůtě již není možné, až na nějaké velmi specifické výjimky, navrhovat další důkazy a k dalším důkazům už poté soud nebude přihlížet. Soudní jednání, co se týče toho civilního, tak je veřejné.
novináři, může tam být veřejnost, může tam být rodina. Za jistých specifických podmínek opět ta veřejnost může být vyloučena. Ve veřejnosti by také neměli být svědci, kteří budou navrhováni, aby neměli ty informace o tom dosavadním průběhu řízení, a soud by se měl před každým jednáním zeptat, jestli právě například v té veřejnosti nesedí nějaký svědek. V rámci toho soudního řízení soud začne tím, že poučí účastníky a vyzve je a zeptá se jich, jestli není možné domluvit se ještě bez tady toho, aniž by začal ten soud. Potom to jednání probíhá, čtou se důkazy, předvolávají se svědci a soud v návaznosti na to, co zaznělo a na předložené důkazy, vydá nějaké rozhodnutí. Rozhodnutí je závazné, ale nikoliv ještě pravomocné. Proti rozhodnutí je možné podat opravný prostředek k nadřízenému soudu a ten opravný prostředek musí být podán vždy ve lhůtě, která je stanovena právě zákonem. Až po rozhodnutí odvolacího soudu, po nějakém, ten rozsudek se stává závazný, teprve tedy stává se pravomocný. V případě trestního řízení ten postup k vynesení rozsudku je jiný. Soud totiž rozhoduje až na základě podání obžaloby, kterou může podat jen státní zástupce. Státní zástupce je zde navrhovatel, tedy jakýsi žalobce, který by byl v tom civilním procesu. Trestní oznámení, respektive podnět nebo okolnosti nasvědčující tomu, že byl spáchán trestný čin, může podat každý. Může to podat fyzická osoba, může to podat právnická osoba a dokonce i orgány činné v trestním řízení mohou sami postupovat tak, aby zjistili, jestli nedošlo k naplnění nějaké skutkové podstaty trestného činu, a pokud se tak stane, tak ty orgány postupují sami z úřední povinnosti. Pokud dojdou orgány činné v trestním řízení k závěru, že se trestný čin stal, dají návrh státnímu zástupci k podání obžaloby. Státní zástupce se v této fázi rozhodne, jestli obžalobu podá, jestli je zde dostatek důkazů, nebo jestli obžalobu nepodá. Teprve až když státní zástupce obžalobu podá, tak je zahájeno soudní řízení. A teprve v tomto soudním řízení soud rozhodne, jestli došlo k vině a jestli skutečně ty důkazy jsou tak silné, aby byl obžalovaný odsouzen. A pokud se soud rozhodne, že ano, tak se z obžalovaného stává odsouzený. Soudní líčení v případě trestního soudu je odlišné od toho civilního. Soud zde sice projednává důkazy, ale platí zde zásada, že v případě nedostatku důkazů nebo neprokázání dostatečně viny, tak platí, že ten trestný čin se víceméně nestal a ty důkazy musí být vyhodnoceny ve prospěch obžalovaného. Pokud tedy soud dojde k nějakému rozsudku, může být trojího charakteru. Rozsudek může být odsuzující, kde bude konstatována vina a uložen trest, nebo nebude odsuzující, bude zprošťující, a nebo dojde k nějakému dalšímu důvodu pro zastavení řízení. Pokud nebude někdo spokojen s výsledkem řízení, ať už je to státní zástupce, ať už je to poškozený či jeho zmocněnec, ať už je to sám odsouzený v tuto chvíli, může podat též opravný prostředek k nadřízenému soudu a ten opravný prostředek musí být opět podán ve lhůtě a musí o něm být odvolacím soudem rozhodnuto. Až pokud odvolací soud nějak rozhodne, rozsudek se stává opět pravomocným. Opravná řízení v tom soudním řízení rozdělujeme do dvou částí. Jedná se o řádné opravné prostředky a mimořádné opravné prostředky. Opravné prostředky obecně znamenají, že se nějakým způsobem zruší nebo změní již pravomocné rozhodnutí v mimořádných opravných prostředcích a nepravomocné rozhodnutí v řádných opravných prostředcích. Řádnými opravnými prostředky je nejčastěji odvolání. Odvolat se lze proti pravomocnému rozhodnutí soudu prvního stupně a lze jej vždy podat do 15 dnů, nejčastěji od doručení toho rozhodnutí. Dalším řádným opravným prostředkem může být například takzvaně odpor. Mimořádnými opravnými prostředky je
jako nejzákladnější dovolání, obnova soudního řízení a například ještě žaloba pro zmatečnost. Dovolání lze podat již proti pravomocnému rozhodnutí soudu druhého stupně a jen ze zákonem stanovených důvodů. Těch je jenom pár. Podává se do 2 měsíců od doručení rozhodnutí. Obnovení soudního řízení se dělí na 2 části. Takzvaně řízení o obnově a již obnovené řízení. Řízení o obnově znamená, že soud rozhoduje o tom, jestli to řízení vůbec splňuje náležitosti proto, aby bylo obnoveno. A pokud soud dospěje k názoru, že ano, tak probíhá obnovené řízení a to je jakýsi druhý typ toho obnoveného řízení, tedy v té obnově. To obnovené řízení umožňuje přezkoumání pravomocného rozhodnutí v případě, že se objeví nové důkazy. Ty nové důkazy nesměly být známé již v tom předchozím řízení. Musely se objevit až po pravomocném rozhodnutí a tyto důkazy musí mít tu povahu, že dokáží změnit již předchozí rozhodnutí soudu. Tedy ty důkazy nebyly dříve soudu známy ani účastníkům a mohou změnit celé to soudní řízení. V řízení u soudu platí obecné pravidlo, že bych měl být zastoupen advokátem. Existují ale případy, kdy se mohu zastupovat sám, a to například pokud se jedná o sporné či nesporné řízení u civilního soudu. Obecně platí, že u civilního soudu může být osoba nezastoupena. U trestního soudu platí tatáž zásada, osoba může být nezastoupena, ale existují zde zákony a základní zásady nutné obhajoby, kdy je nutné, aby osoba měla obhájce, tedy advokáta. Osobně bych doporučoval advokáta si brát jak na civilní, tak na trestní řízení. Pokud má osoba, ať už fyzická nebo právnická advokáta, nemůže nebo nemělo by dojít k tomu, že dojde k procesnímu pochybení, že dojde k promeškání lhůt, že dojde k pokřivení práva. Advokát má odborné znalosti, má zkušenosti, navrhuje strategii, zná místní prostředí, ví, jak jednat s úřady, ví, jak jednat s orgány a vždy by měl navrhnout dostatek důkazů k tomu, aby prokázal výhru práva na svou stranu nebo aby prokázal vinu či nevinu svého klienta v případě toho trestního řízení. Zajímavostí a důležitou věcí je, že advokát by měl mít emocionální odstup od té věci, to znamená postupuje racionálně a ta racionálnost je spojena se správností uvažování a se správností rozhodování. Bez advokáta může dojít k tomu, že zákony nebudou vykládány správně, může dojít k procesním pochybením, může dojít k tomu, že nebudou stihnuty lhůty, že osoba nestihne podat například ten neřádný opravný prostředek, nebo chybnou žalobu soud odmítne, nebo například zamítne. Mezitím je také rozdíl. Soudní řízení může být nahrazeno jakýmisi alternativami soudního řízení. Alternativou je mimosoudní řešení sporů, takzvaně ADR. Jedná se o Alternated Dispute Resolution, což je výhoda především v rychlosti, nižších nákladech a zachování často i dobrých vztahů mezi stranami. Mezi ty nejzákladnější ADR alternativy patří mediace, rozhodčí řízení a smír. Mediace znamená, že strany se za pomocí mediátora snaží dohodnout na řešení sporu a hledají nějaké řešení, které je efektivní, nikoli vždy spravedlivé, na základě spravedlnosti rozhoduje soud, ale mediace hledá vždy nejvhodnější řešení stran, pokud se na tom strany jsou schopné dohodnout. Dalším typem řízení je rozhodčí řízení. Rozhodčí řízení znamená, že ty spory jsou řešeny neveřejně a rychle před rozhodcem nebo před rozhodčím soudem. Strany sporu si toho rozhodce mohou vybrat sami a častou výhodou tady toho bývá, že ten rozhodce zvolen stranami je vždy odborník na tu konkrétní a danou problematiku. V rámci občanského řízení je smír výsledkem dohody mezi účastníky sporu. To znamená, jedná se o další alternativu celého soudního řízení, aniž by to soudní řízení muselo proběhnout celé. A po návrhu účastníků,
kteří navrhnou smír, ten smír může soud schválit. Tímto schválením pak ten smír získává již právní titul pravomocného rozsudku. Často soud právě v případě smírného řízení nemusí prokazovat a dokazovat a provádět tak složitý proces dokazování. Děkuji za pozornost a těším se u dalšího dílu spotřebitelského vzdělávacího seriálu.